tady Činky, tak vás zdravím u naší další online hodiny a my jako dneska první si zopakneme taneček, který jsme si minule učili. Přesně, takže doufám, že nám to půjde a že jste si to zopakovali a nezapomněli jste to, protože já jsem to možná trošku zapomněla, takže jdem to zkusit. Skákandu naší a u toho se zopakneme všechny naše kroky. Šase, pata špička, jelen s předkopem, děláme šase, převal. Zkusíme, jestli se doma vlezete na celou tady tu kombinaci, já to taky zkusím, jestli se tady vejdu. Takže celou tuhle tu prostě vazbu, co děláme vždycky na tréninku, jo? Když děláme řady. Tak včetně pochodu všeho, jo? Takže prostě pouštím hudbu a jedeš.
Sedm a musíme šaté třeba. Vytáhni, zapal, hop. Tak, to jsou kombinace, jo? Dobrá. 5, 6, 7. Thank you.
ruce a vztahy. Sestavičku, kterou si teď zopakujeme. Nejdřív ji projedeme na počítání a pak jdeme na písničku, jo? Takže pro holky, kteří jsou noví, nebyli na táboře, tak vám to ukážeme. Nejdříve začínáme. Nohy jdou do vějířku a jdeme ťukání. Raz, dva, tři, čtyři, zpátky se vrátím k noze a do strany. Raz, dva, tři, čtyři, zpátky se vrátím a dozadu. Raz, dva, tři, čtyři. Holky, kontrolujte si to, abyste nedělali s kolenem takhle. To koleno je pořád krásně propnutý a nic takového se tam neděje. Takže jdu raz, dva, tři, k sobě, raz, dva, tři, k sobě, raz, dva, tři, k sobě. To půjdeme i na druhou nohu, pochopitelně po čtyřech. Pak si k tomu přidáváme ruce, dva, tři, k sobě, raz, dva, tři, k sobě, dolů, dva, tři, k sobě. Mezi nimi vždycky si jakoby přivítáme další prvek. Pak jsme tam měli vytažení. Pase, dva, tři, čtyři, na špičku, tři, čtyři, dolů, dva, tři, čtyři, položím nohu, to se ní na druhou. Tohle opakujeme čtyřikrát. Když budete tenhle ten prvek dělat, najděte si bod před sebou, udržte pozornost a rovnováhu tady, abyste nepadali, jako padám já teďko. Jo? Takže snažte se opravdu udržet stabilitu. Komu to nepůjde a bude pořád padat, tak se na tu špičku ještě nevytahujte a zůstaňte jenom v této poloze. Tak, to zopakujeme čtyřikrát za sebou. Pak máme přípravu na piruetu. Holky, já jsem proti vám zrcadlově. To znamená, že vy půjdete klasicky, jak to znáte. Pravá noha jde sem, dozadu, levá noha je vepředu, točím se za pravou rukou, točím se hop a stojím. Jo, ještě jednou. 7, 8. Raz, dva, toč, stůj. Při té otočce si dávám pozor na to, aby koleno nebylo dopředu, ale do strany. Ne, že to budete flákat a budete se tam točit takhle. Aby to byla hezká pirueta, musí být koleno do strany a špička přilepená k tomuhle koleni. Jo? Ne, že budete takhle, musíte být přilepený. Tak, piruety se opakují čtyřikrát za sebou, pak tam máme skoky. Stoupnete si do první a skáčete vlastně sem. Měli byste vám vždycky dostat paty zpátky k sobě a jdete vlastně do tajného pokrčení. Nová věc, kterou jsme tam ještě neměli, je rotace. Já to se ukážu zády. Rotaci točíme na levou stranu. To znamená, že nabírám ruce a udělám hop a skočím. Jo? Ještě jednou 7, 8 a hop, skočím. Tak. Vždycky jdete pokrčený dnu, abyste nabrali energii. Hop a spadnete do pokrčený. Hop, dva. To jsme tam neměli. Tak teď to projedeme celý na písničku, jo? S rukama,
Opakovat to, co jsme dělali minule. Ve čtvrtek, teda ve středu, bych chtěla vidět, že jste se ten nový kousek z defile doučili. To znamená, že mě pošlete video celého defile až do toho závěru, aby jsme mohli přidat další věci. Ne, je zbytečný něco přidávat, když půlka z vás to třeba dělat nebude, jo? Tak, kadetinky to stejný. Kadetinky se naučí sestavičku, kterou jsme jim minule s Verčou posílali. Takže si to zopáknete a zase ve středu bych chtěla vidět video, aby jsme mohli udělat něco dalšího dál. Teď jediný, co ukážu kadetkám, ještě novou věc s hůlkou, kterou se naučí prvek, a kadetinky si zopáknou ty prvky, které jim udělala, minule posílala Verča. Jo? Tak, kadetky se naučí novou kombinaci. Jsou to spojení. Čtyři prvky, které už byste měli znát. Je to hak, plynule do outlu, zastavíte a rybička do úchopu, jo, ještě jednou, rybička, úchop, tak. Komu by se to už dařilo, tak by bylo ideální, kdybyste potom hadovi rovnou napojili tu rybičku do toho úchopu. Komu se to dařit nebude, tak si ty prvky rozfázujte na tady ty dvě části. Tohle je první část, zastavím, a druhá část zastavím. Přiznám se, že mě to taky moc nejde, ale tak, když budete trénovat, tak se to podaří. Takže pro kadetky tenhle ten prvek je hrozně důležitý, bude určitě zařazený do sestavy. Takže raz, dva, tři, čtyři, zásek, dva, tři, čtyři, pět. Jo? Tak, to je váš cvik na naučení. Kadetinky si projedou přes rolci, přes zápěstí, rol sem, ruku, přetočím zásek, jeden loky sem, zastavím, hop a dva. Tak, ještě jednou. Všecko je to odvozené tady od těch rolsů, holky, jo? Takže uděláte sem, loket, tady musí být zobáček, pozor, nezapomeňte zobáček, přidám ruku, tak a touhle beru, ještě jednou. Přetočím, loket, zobáček, ruka, přehodím, zaseknu. Tak, jeden z prvků, druhý prvek je loket, chytím,
To znamená, tady si položím hůlku, tady mám zase zobáček. Vezmu, přetočím, přeberu a už jsme úplně u toho stejného cviku, co jsem vám teď ukazovala, a sem. Akorát tyhle ty dva cviky dáte do jednoho. Raz, dva, tři a čtyři. Ano, kadetinky? Další prvek, který si kadetinky budou ještě zkoušet, je, sem dám hůlku, sem mi spadne. Ruku mám za zádama, tady takhle z boku, sem a spadne. A k tomu všemu můžete zkusit přetáčení mezi prsty. To znamená, že dám si hůlku sem do boku, vytáhnu se mezi prsty, tady mám připravenou ruku dolů dlem a spadne. Ještě jednou. Jdu takhle, točím mezi prsty až do malíčku. Z malíčku to vlastně pouštím dolů. Tak, ještě jednou. 7, 8. Raz, dva, tři, dolů, tak. Další prvek, který ještě kadetinky máte, raz, dva, to byste si měli zopakovat, to je vlastně tady to, že přetočím hůlku, dlaní dolů a hop, tak. To myslím, že vám pro dnešek stačí, nezapomeňte si zopakovat. Slide dolů, šase, to, co máte v sestavě, celkově prvky ze sestavy, to je i ten flip do toho úchopu. Kdo ještě nezvládá na ten úchop, tak půjde jenom zkoušet tyhle ty flipy. Tak, samozřejmě zopakněte točení nahoru, dolů, všude možně, aby jsme to nezapomněli. Důležitý jsou tyhle rolsy. Hrajte si s hůlkou každý den, protože jinak vám to s ní nikdy nepůjde. Jo? Tak. Holčičky, mějte se krásně, ve středu se na vás těším a posílejte mi videa a fotky, aby jsme mohli někam se posunout dál. Jo? Pa, pa, pa.